Máme za sebou pozitivní týden plný fundamentů, jejichž výsledky odstranily důležité rizika, kterým obchodníci čelili v poslední době. Americký FED i Evropská centrální banka potvrdili stabilitu měnové politiky, britské volby nasměrovaly zemi k rychlému Brexitu a čínští představitelé v pátek potvrdili první fázi obchodní dohody s USA. Ta zabránila uvalení dalších cel a poslala Wall Street na nové rekordy. Index US500 se tak dostal do blízkosti úrovně 3180 bodů. Americkému dolaru se v pátek podařilo vymazat velkou část trát, kterou nabral po zasedání Fedu, ale nízká riziková averze mu další zisky nedovolila. Co se týká dnešní seance, Evropa otevřela do pozitivních čísel, a to i přes horší výsledky z výrobního sektoru. Odpoledne se ještě dočkáme statistik z amerického průmyslu a v 17 hodin budou zveřejněny výsledky bankovních stres testů z pera Bank of England.